Šimone, dneska trošku pomalejší ten vstup do toho zápasu, tak nepocenili jste trošku Kadaň? No tak samozřejmě, že jo, ale já si myslím, že pak jsme to utkání zvládli, ale já to nechápu, prostě vždycky hrajeme s dobrýma soupeřema, hrajeme vyrovnaný zápas, ale takhle s těma slabýma si necháváme dát blbý góly prostě a ten první gól byl prostě takový, že jsme pak měli strach o ten zápas, ale pak jsme to naštěstí otočili a bylo to naše. Říkáš, jste to otočili přibližně v polovině zápasu, se změnili obraz hry, tak čím to bylo, co byl ten spouštěč? No tak oni se hodně měnili liney a hlavně konečně jsme se z toho nesesypali, že prostě s Kadaní nehrajeme úplně nejlíp a pak jsme se do toho vložili a dali jsme do toho všechno a otočili jsme to. Hlavně ve třetí třetině to tam napadalo, tak v čem byla jiná? Podle mě oni hráli na tři liney, takže já si myslím, že oni už nemohli a my jsme zůstali hrát tak, jak jsme hráli tu polovinu toho zápasu a myslím si, že tím to bylo. Dneska dvě využitý přesilovky, tak je to důležitý před tím playoff? Určitě je to důležitý na sebevědomí, aby jsme si konečně dokázali, že i ty přesilovky umíme a tím jsme si vlastně dokázali, že to můžeme hrát a že se z toho nesesypem, takže já myslím, že dobrý. Taky golf oslabení a spousta zajímavých šancí, tak co oslabení? No tak oslabení tam bylo dost, rozhodčí to pískali, pískali hodně naše fauly, to je na rozhodčích, ale golf oslabení padnul, dobře jsme to asi otočili a jeli jsme sami na bránu, myslím, takže dobrý. Hlavně v závěru té třetí třetiny se to tam hodně mlelo, jaký byly pokyny od trenérů? No tak já si myslím, že pokyny od trenéru bylo dát tam silný hráče a slabý hráče uchránit na střídačce, proto jsme tam kluci moc jako některý nechodili a šel tam třeba Vence Weber a Hajňas tam šli, aby prostě ty mladší, menší hráči nedostali bídu. Ty jsi dneska trefil dvakrát, můžeš popsat ten první gól na 3-2? No tak ten první gól to bylo prostě Ziky Machy a mě do prázdný, jako nádherná přihrávka prostě a mě se s nima hraje skvěle. Tobě to tam teďko padá, tak je to i důvod, že jsi zkusil ten svůj druhý gól, že to byla taková přece jenom střela, která se asi dala chytat, ale je asi vidět to tvoje sebevědomí na ní. Jo, tak on to strany zavezl dobře, dal mi to a odtáhnul sebou toho hráče, takže ten v první chvíli nevěděl, jestli to budu přehrávat nebo střílet a já jsem jenom čekal, co se stane a ty hráči prostě ke mně nešli, tak jsem to zkusil a naštěstí to tam padlo. Během reprezentační pauzy si dal i dva góly za 19, tak kde bereš tu střeleckou munici? No, tak to popravdě vůbec nevím, ten první gol proti tomu Finsku to byl takový náhodák, to jsem trefil přesně díru na puk takovým náhodným způsobem a ten druhý to už byl po akci, takže já nevím, čím to prostě, jsem za to strašně šťastný a to je všechno, co k tomu můžu říct. V pondělí jedete do Havířova, tam vás nečeká nic lehkého, tak s čím pojedete tam? Přesně tak, tak hlavně doufám, že pojedeme s Plekym, myslím, takže já myslím, že to bude dobrý a hlavně se z toho nesmíme sesypat a hrát dobře a hlavně, když bychom náhodou prohrávali, tak zabrat ještě víc a zvládnout ten zápas, jako jsme zvládli tady.